Ahoj kluci, měl jsem tu možnost být osobně na Goalie Academy v Pelhřimově pod vedením Romana Višňáka. Musím říct, že se tenhle ten víkend opravdu povedl. Měli jsme spoustu srandy a skvělí trenéři, kteří klukům ukázali, jak by se mělo trénovat v sezóně a jak by se měli zlepšit. Tak neváhejte a přijďte také.